Davide, v posledním kole jsme vybojovali první bod do tabulky, byla tam, došlo k několika změnám v útočných lineách, tak jak třeba tohleto vám zrovna pomůže oživit tu hru? Jo, tak my jsme museli něco změnit, prohráli jsme 3 zápasy v řadě a myslím si, že to bylo znát, protože ta hra už byla, si myslím, že dobrá. Byla na 3 body, no, bohužel z toho byl jenom 1 bod, ale takový je hokej, no. Byli jsme trošku neproduktivní, trápila nás tam ta koncovka. Co tady k tomu říct? Přece třeba přesilovky zatím působí z naší strany nebezpečně, ale nepadá to tam, tak jak to změnit? Je to třeba tím, že tolik kluků nemá zkušenost s extraligou? Přesně jak si řekl, no. Vypadají nebezpečně, ale nedáváme z nich góly, takže nemůžeme být s nimi spokojení a v téhle lize prostě rozhodují přesilovky a my se v nich musíme hodně zlepšit. Ukázalo vám to, že třeba tohle je ta cesta začít hrát z té uzavřené defenzivy dobrý? Si myslím, že tady od toho výkonu bychom se měli odrazit, ještě dopilovat ty chybky, co tam nějaký byly, trošku zlepšit koncovku a myslím si, že to bude moc lepší. Jak si zatím Martin Kár zvyká na extraligu, co tomu říkáš, celkově tomu tempu, té taktice těm týmům? Je to cvrkot, no, co si budem, ale tak baví mě to, je to rozhodně lepší, než být v šance lize. Jak můžeme vidět, tak na dresu máš Ačko nově, tak jak si užíváš tady tu roli, co to pro tebe znamená? Obrovská zodpovědnost a pro mě i čest být nakladně asistent kapitána.